Tady chodí průvodci, který mají na tyčce třeba moravský praporek a chodí tady a to vám nevadí. Já mám fotky, kde průvodce jde, má nahoře vlaječku česko-moravské komory a chodí tady a tak dále. Co nám tady říkáte, neděláme vůbec nic. V čem je problém? Neděláme vůbec nic nezákonného, pane. No právě. Vyhláška není nad zákon. Nemůžete tady... Vyhláška není nad zákon. Jak to, že ne? Demonstrativně. A to říkáte... My nejdeme demonstrativně. Jako jestliže někdo tady jde za kopretinou a jde tady za kopretinou, my jdeme za deštníkem, my jdeme úplně stejně, jako tady chodí průvodci. Já vám ukážu průvodce, který tady má moravský znak a chodí s moravským znakem. Úplně normálně, je vám to úplně smutná, protože to má na bíčičku a chodí tady. Na konci roku, jsme tady loučili, tak jsme tady byli s Vajkou. A byli jsme tady s Vajkou. A dokonce jste nám dali strážníka, hradní strážníka. Jak můžeme, když jsme stejná skupina, jako je kterákoliv jiná? No. Akorát, že mluvíme česky. A ještě, jakým právem jako si dovolujete to nějak zakazovat? Máte návštěvní řád, tak si přečtěte návštěvní řád Pražského hradu. Návštěvní řád schválil kdo? A porušujete nějaký předpis tady. A čí předpis? Jako Pražský hrad patří občanům. Ano. A my se tady chováme slušně, v úctě. Dobře, ale vy nemáte úctu k české vlajce. Složte si. Vy nemáte úctu. Můžete pokračovat. Vy nemáte úctu k české vlajce. Jak vy víte, k čemu nemáte úctu k české vlajce, protože nám zakazujete, aby jsme ji měli rozloženou tak, jak ji máme rozloženou. Vy nám bráníte v tom, aby jsme měli českou vlajku rozloženou tak, jak ji máme rozloženou. Já jsem Čech a já na to mám právo. Já na to mám právo. No, chcete tady, mě zmátit? No a počkejte. Tadyhle je vlajka. O tu vlajku vám jde. Bez problému si projděte tady hrade. Když jdeme takhle za sebou a budeme mít provázek jako děti ve školce. Tak vám to vadit nebude. Tak vám to jako vadit nebude, že se všichni držíme. Vadí vám to? Bude. To se budeme dát. Jako chcete zavolat v ochranku, nebo jako vás tady vlátit? Ne. Tak vám to mám vzít. Pánovi, to vysvětlíme. Takže jakým právem nám to chcete zakazovat? Jakým právem? Už jsem vám to říkal. Jakým právem? Ještě řekněte nám to ještě jednou, prosím, pěkně. Na kameru. To právo. Ještě jednou. Jaký, z jakého zákon? Z jakého titulu? Ne, o to vlažu. No mé, v klidu pokračujte. A když budeme mít provázek v ruce a půjdeme všichni za sebou jako housa, tak to vám taky vadí nebude. Tak si běžte. Ale jdeme. Úplně tak stejně s vámi. Jdeme. Turisti akorát. Nemáme jí na žerni, aby jsme vás neprovokovali. Máme jí tak, jak držíme jí v ruce. Jdeme všichni za sebou, ne roztažení. Stejně. Takže nikdo... Jak je plný hrad dneska. Podívejte se, jak to, že se tady chodí za deštníkem? Halo, jak se, že se tady chodí za deštníkem? Smí se tady chodit za deštníkem? Smí se tady po hradě provádět za deštníkem? Jak to nepřirovnávejte? Vy mi tady zakazujete mít vlajku. A proč ne? Jako vy nám nemáte žádný právo to zakazovat. Neexistuje žádný zákon, žádný právo. Jediným zákonem zakázáno dovoleno. Přesně tak. Takže s dovolením uvolněte nám cestu a my půjdeme. Blokujeme turisty. Takže prosím vás, obejdeme tady ty policajti, oni nějak stojí na místě, takže já se obejdem. Máme právo, no
Takže to on Tady je patokracia, ale... No, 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 no. No tak tudy, tudy, no, pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. Počkejte, co máte za problém? Proč nám tady... Honzo, nevíš, že největší teroristi chodí s vlajkama do hradu? Největší teroristi chodí s vlajkama do hradu. A nebo oni mají školení. Máte za problém. No bohužel nám to nějak nevysvětlil nějak jako žádný rozumný argument nikdo neřekl. Pojďte, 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 jdeme. Jdeme, pojďte, pojďte. Jdeme, pojďte, pojďte. S dovolením, jako, co máte za problém? Jako proč ne? Jakým právem nám to zakazujete? Podle čeho? Jakým právem? Jakým právem? Z jakého titulu? Kdo vám, kterou nemůžete tak... Jako, jakou vyhlášku, jakou vyhlášku? Máte vyhlášku a jako pořádku. Dobře, tak pokud se bude... A kdo to vyhlášku schválil? A demonstrace si každého známe. Tady žádná demonstrace není. Jdeme s vlajkou dovnitř. Proč tady jste takhle? Protože jdeme do kanceláře pana prezidenta. Jdeme do podatelů. Nefunguje. To nám nikdo... Jaký svátek, tam nikdo není. Ale byl tady někdo dneska, ne? No to už je dávno. To je hrad, který patří nám, občanům. Žádnou vlajku vás nepustíme. A proč ne? Jakým právem? Máme jí služit. Z jakýho zákona? Ani zde štíkem, jako jo. Na základě jakýho zákona nám to chcete zakazovat? Ne, když postupujeme zde neštík, aby začal pršet. Není žádný zákon a žádný předpis, jak byste nám to mohli zakázat. Fajn. Co nám stojíte v cestě? To už je z principu. Nemáte žádný právo nám tady stát v cestě. Rušujete tady takhle návštěvní řád hradu. A ten návštěvní řád schválil kdo? Kdo schválil ten návštěvní řád? A zprávu Pražského hradu dosadil kdo? A komu slouží? No to budeme diskutovat, že to je podstata věci. To je podstata věci. Co to je za zákony, které by nám měly v tomhle bránit? Já se jí držím. Nemůžu se tohohle držet. Laskavě nám uvolněte cestu. Přestaňte tady rušit veřejný pořádek. Oni nás pustili. Teď se držíme jak provazu, nemůžeme se držet takže provazu. Vy budete mít klid, že jo, před svýma nadřízenýma. Ale proč ustupovat, teď my nic neporušujeme. No právě. Je to tak? Ne. My nic neporušujeme, proč bychom ustupovali? Na co si to tady hrajete? Nemáte žádnou moc a žádný právo. Dodržování tady vyhlášení. A řekněte konkrétně, můžete nám to odsud, ale jestli to znáte. To by bylo dobrý, no. Všude návštěvní řád napsaný. Já jsem to tam nenašla, že nesmím s vlajkou. Já jsem si to četla. A tam není nic, že nesmím s vlajkou. Nikde jsem nečetla, že nesmím s vlajkou. Jako, bohužel tady nemáme diktaturu, abyste si mohli dělat, co chcete. Za tohle to budete zodpovědět. Takže pán číslo 55. Můžeme, jo. Can we check it out and then go back again? Pán číslo 55. Takže bacha na to, nástroj teroristů je vlajka. Myšlenka, vlajka. No jo. Taky zase rozvineme. Zákon číslo 23. Za chvíli... Za chvíli budou zakazovat lidem, aby měli kaničky na botách tady. Budou muset být jenom na suchý zip. Vy máte kaničky na botách? Ne, to nesmíte. Musíte jenom se si toho bojit. Jo, ano. No. Tak máte ještě něco? Dobrý. Dobrý. Taky jsem vyjíždět sebou. To je šaškárna. Žádná demokracie ani svoboda. Proč tady je tohle cto, aby se o to nechýmá?
českou lajku, jak je to možné? A ještě pán z ochranky řekne, dejte si pozor, abyste do mě nevrazil, přitom on se nám stavil na cestě. Protože jsme asi v Nigérii, nebo kde ty vole? Ne, v Nigérii vládne šel. Kam to vlastně přesně Tam. Ne, to plus jde jako by se. Takže vy víte, co nesmíme dělat, ale to znění přesný zákona neznáte, ani ty vyhlášky, nebo jak to zní? Jak to je? Co je tam zakázané? Tam je jedna zásadní věc. Zákon o policii vás vyzývá. A to je nad ústavu. To je nad všechno na světě. Ale nedělej si tady legraci z takových vážných věcí. Prosím tě. Tak to je. Nebo oni si myslí, že to tak bude. Ale ono to tak nebude. No ono to ani tak není. Praktikuje se to tak. No snažíte. Zákon o policii vás vyzývám, abyste spáchal sebevraždu. Je tu snaha. Dobrovolně. Neodpovědět. Tak. Ale lobbysti, přijeli lobbysti. To je ochranka, víš? To jsou lobbysti. Ochranka pana prezidenta. Podívej se na Středočecha. Lobbysti a jejich pohunkové. Podívej se na Středočecha. Kardinál Richelieu. Jeho šejkové. Pane psa, kde máte ty podatelné? My jsou otevřený hokej. No. Já myslím, že už ho všichni na nás zavřeli. Nebo nemůžu tak svát, jak se nepadá podatelná nebude. Já jsem to myslela. Já jsem tam jdu, tak se může dělat. Tady no. Má bez sebe. Co jsi čekala? Mají státní svátek. Já si taky myslím, že podatelna bude zavřená. Nejsem generál. Já, lobbysti. No počkej, no jasně, za vojenský průmysl. Za Lockheed Martin, Boeing. Aby jsme měli mír, vytvoříme více zbraní. A budeme okupantama, Češi jsou vlastně jejich okupanti. Bo máme více generálů, více vojsk. Máme co okupovat. Kvěci. Z nás udělali okupanty. Takhle ničí Českou. Já dohodně to nebo trošku. No a jako, proč bychom měli... Ale proč jako, proč bychom vás měli poslouchat? Stráže fotil. No. Kdy nás to fotil ten příslušník hradní stráže? Kdy to bylo? V listopadu? V listopadu. No, to bylo asi 19. listopad. 19. listopad. No. Česká policie může nestojte stát na vlajku. Nestojte nám na to. Přešlape policista na vlajku. On může. No, napáhne. Jo, uděláme fotku. Dobrý. Je jedno, kde stojíme, jestli za vlajkou nebo před vlajkou. Důležité je, že žijeme v české zemi, kde je pošlapáno to, aby jsme tuto vlajku mohli vstyčit, aby jsme ji mohli roztáhnout. A notabene se to děje na půdě Pražského hradu. Kdybychom tady měli nějaké transparenty, tak neřeknu. Ale bráníte nám tady roztáhnout českou vlajku ve státní svátek. Je to hanba. Hanba! Hanba! Diktatura! Hanba! Dáme hymnu. Takže, kde domů, o rahučí, o
český ráj, to má pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Na Tatrou sa písna hrobí v obliví, na Tatrou sa písna hrobí ti v obliví, zastav policisté z Pražského hradu nedostali. Měli klid na duši. Ale Poler, budete s náma, abyste spáchat přestupek. Ve jménu policejního zákona, který jsme si teďka vymysleli. Ve jménu paragrafů, které neexistují, ale... Dělají zákony ze dne na den, zeď nás upálej. Ano. Je potřeba tento Pražský hrad osvobozovat. A ještě ten policajt, on jako šlape na vlajku. Jo, kde to jsme? No to víš, že mu schromne. Možná jako se bude šacovat, aby zde občan neprve z vlajku. Je to v pořádku. Spokojenost. A ty, co šlapou po vlajce, těm schromnou hnáty. Děkujem, pánové. Naschle.